Dobrý den, vítám vás v domově Přístav na ulici Zukalo. Domov se otevřel v roce 2012, a to v podstatě na žádost města Ostravy, kdy chyběla kapacita míst pro naši cílovou skupinu. Cílem naší služby je stabilizace sociálního, psychického i zdravotního stavu uživatele a pokud možno, tak i zlepšení toho stavu. Jsem Honza Juračka, jsem vedoucí v týmu péče tady v domově na Zukalově ulici. Tohle je náš uživatel, pan Radim, který je zde od roku 2018. Vy jste Ostravák a co jste studoval tady? Hotelovou školu v Šilhařovicích, obor kuchař, čišník. Pracoval jste někdy? Měl jsem výuční list a zakončil jsem to maturitou nad stavbou. Pracoval jste někdy? Pracoval jsem v oboru. Vařil jsem na Malorce. Pracoval jsem hodně na stodolní. Pane Radime, co se stalo, že v současné době vlastně takhle nepracujete, ale jste tady s náma v domově? Jsem po operaci hlavy. Měl jsem krvácení do mozku. Po epileptickém zachvatu. Pane Radim v současné době potřebuje asistenci v těch běžných úkonech kolem své osoby. Potřebuje neustále vedení druhého člověka. Potřebuje slyšet, co má dělat. I účinnosti, které kdysi zvládal bez jakýchkoliv potíží, které ho bavily, co byly jeho koníčky, tak v současné době je nutné, aby vedle něho někdo další seděl a zopakoval mu, co vlastně dělá v současné době. Snažíme se pana Radima podporovat ve všech těch činnostech, které jeho zdravotní stav dovolí.